Velký prostorný dvouosý karavan od firmy Lunar, rok výroby 2001, pro až 6 osob. Prohlídneme se ho nejdřív venku. Zásuvka na 220 do předstanu, je to vývod. Zde je ukrytá rychlospojka pro připojení plynových spotřebičů. V přední části kaslík pro plynové lahve a další věci. Zde vidíme vývod a sání pro plynový boiler. Vedle je přípojka vody, na střeše televizní anténa. Zde kaslík pro trakční baterii. Dvě osy. Obě pneumatiky jsou v dobrém stavu. Zde je kaslík pro kazetu chemického záchodu. Zadní panel. Karavan je široký 2 metry 20 cm, takže při tažení nepůsobí problémy jeho šířka, je s ním příjemné jet. Ve dveřích zase síť proti hmyzu, na všech oknech termorolety. Tak, po levé straně máme hnedka plynovou troubu, plynový grill, plynové sporáky, velkou pracovní plochu kuchyňské linky, množství úložných prostor. Panoramatické okno. V přední části máme dvě rovné souběžné lavice, které je možné využít jako dvě samostatná lůžka nebo vysunutím roštu a převrácením madrací na ruby a vytvoříme jedno velké dvoulůžko, případně můžeme tam ten přední stolek odstranit a roztáhnout zde jednu velkou spací plochu, která má potom rozměry zhruba 1,80 m na 2 m. Pohled na zadní část. Na levé straně ovládací panel elektroniky s ukazatelem stavu baterie. Různé stolečky. Topení je na plyn i 220, ohřev vody na plyn i 220. Zde je úložní prostor se stolkem. Stolek je možné využít zde u velkého sezení nebo pouze roztáhnout tento malý stolek. Způsobem pro dva lidi. Jak jsem řekl, velké množství úložních prostor po levé straně, velká skříň. Na zadní straně vidíme takovou spíše dětskou ložnici, oddělitelnou pevnými šoupacími dveřmi. Tato palanda může být rozložena tímto způsobem nebo nemusí, konstrukce se schová pod spodní madraci a tohle ta vrchní madrace a vlastně tvoří opěrátko tady k té sedačce, takže to může být buď jako sedačka nebo takto jako palanda a zde se vytváří další jednolůžko nebo to může být případně takhle sezení pro děti nebo jakékoliv jiné využití se šuplíky a úložními prostory. Ještě se podíváme do koupelny. Tak, koupelna je klasická, trojkombinace se sprchou, záchodem, umyvadlem. Jak jsem řekl, jedná se o dlouhý prostorný karaván, ale zároveň nepatří mezi široké karavany, které náročné táhnout, musíte pořád sledovat okraje vašeho karavanu, protože přesahují auto. Tohle ten karaván auto nepřesahuje. Natažení velice dobrá varianta.